Česká televize uvádí britsko-kanadský seriál. V hlavních rolích v českém znění Zdeněk Hruška, Anna Brousková, Stanislav Lehký a Ivo Tajmr. Případy detektiva Murdocha. Slibné, sličné, slečny. Mají u téhle show hned větší žízeň. Při tomhle tempu vám dojde alkohol. Aspoň tak dost vyděláme. Viole, celý večer se tváříte strápeně. Vám se to nelíbí. Akorát nemám chuť se bavit. Za to zbytek Toronto ano. A nyní moment, na který jste všichni čekali. Naše jedinečná Nina Blumová. Bavíte se dobře, Torontané? Ano! Bavíme! Party skončila, vyzmalovaný futle! Vypadněte z města! To nic, v pořádku. A je to pryč, hotovo. Pokračujte. Já se tak lekla. Jedem, kluci! Remcání už bylo dost. Ve vašem věku jsem už dávno byla v práci. Vám stačí jen přijít včas do školy. Ta žena, co ho našla, říkala, že v okolí nikdo nebyl. Dobře, Georgie. Jak ho tu někdo mohl takhle nechat? Mrtvého? Nahého. Nejspíš chtěli jeho peníze. Ale proč i oblečení? Georgie, přivázali ho ke sloupu, svlékli do naha a zabili. Pochybuji, že jim šlo jen o peníze. Odhaduji, že je mrtvý 3 až 7 hodin. Zdá se, že ho probodli. Ano, má menší bodnou ránu v blízkosti srdce. Další zranění? Na zápěstích má odřeniny od provazu. Myslím, že před smrtí chvíli vzdoroval. Víc zatím nepovím. Zatím vám děkuji. Slečno Hamiltonová, nějaký čas jsme se neviděli. Teď jsem paní Rediková. Tohle je můj manžel. Jak se máte? Inspektore, právě jsem viděla plakáty na kabaret, který se má konat v Torontu. Nepovídejte. Žádám, abyste s tím něco udělal. Upřímně? S tím já nic udělat nemůžu. Ale to je naprostá hanebnost. Možná jste zapomněl, že jsem si na podobná představení už stěžovala. Jak bych mohl? K naší kauze se připojil pan Glover. Chápu, proč je tu pan Reddick. Proč jste tu vy? Přestěhoval jsem se do Toronta v naději, že z něj bude bašta morálky. O, vážně? Pak vítejte v Torontu, úžasném městě, kde je kabaret naprosto legální. Higginsi, co to děláš? Reklamu na vystoupení slečny Blumové. Vaše bejvalka způsobila pěkný rozruch. Opravdu? Právě mě přepadla smečka dobrodějů. Chtějí, abych to zrušil. Já to ještě neviděl. Těhle typů je lepší si nevšímat. Kreptlí, vy jste to už viděl? Neviděl, pane, jsem ženatý. A Blumová je bývalá milenka. Jste v pokušení? Nepřijde mi to vhodné. Inspektor by to zvládnul. Brzděte, Higginsi. Promiňte. Pomůžete mi? Hledám svého manžela. Jak dlouho je nezvěstný? Jenom den. Ale je mi to trapné. Možná ho máte v celé. Za opilství na veřejnosti. Aha.
Jak se jmenuje? Richard Hedley. Můžete nám ho popsat? Měl na sobě hnědý tweedový oblek s červenou kravatou a modrou košili. Oholený hnědé vlasy, brýle. Velká piha na levém stehně. Ano, proč? To je Richard. Co se mu stalo? Našli ho dnes ráno. Ubodaného. Kdo mu to mohl udělat? Okradli ho? Ano, madam. Dokonce i oblečení. On byl nahý? Paní Hedliová, kde byl váš muž včera večer? Vždycky ve čtvrtek chodí s chlapy z práce do Imky na bowling. Detektive, můžu? Omluvte mě, paní Hedliová. Klidně tu zůstaňte. Pan Hedley měl v žaludku množství alkoholu. V Imce alkohol nepodávají. Příčinou smrti byla bodná rána přímo do srdce. Zemřel v minutě. Tohle jsem našla v plicní chlopni. Je to zlaté s hrotem na konci. Nezvyklá zbraň. Možná z jehlice do klobouku. Oh, výtečně. Ještě něco. Bodnutí přímo do srdce se nevidí často. Srdce je špatně přístupné. Vrah musel probodnout hrudník zleva, mezi třetím a čtvrtým žebrem a pak směřovat zbraň doprava. Musel se tedy vyznat v lidské anatomii. A nebo mít velké štěstí. Ví Effie, že je Nina ve městě? Higginsi, něco ti tu vyprávím. Ano, ale ví to? To netuším. Nehlásil jsem jí to, možná viděla plakát. No, teď když jsme v podstatě bráchové, ti musím říct, neměl bys za Ninou chodit. Higginsi, já vůbec nechtěl... Vidíš toho týpka? Co říkala paní Hedliová? Tweedové sako, modrá košile, červená... Kravata. Pane, promiňte! Pane, zastavte. To je vaše oblečení? Poctivě získaný. To zní dost zvláštně. Kde jste ho sehnal? Neřeknu. Myslím, že patřilo muži, jehož včera v noci zavraždili. Oho. Helejte, o žádným zavražděným nic nevím. Ale ten oblek si nechám. Vyprázdněte kapsy. Nic bych nemám. Určitě ne prašule. K mý smůle. Jenom tohle. Klub Starbright. Opilý, nahý, uvázaný ke sloupu. Strašná smrt. To ano. Jak mohl takhle skončit po bowlingu? Pane, zavolal jsem do Imky. Kuželna je už měsíc zavřená a probíhá tam rekonstrukce. Takže Hedley své ženě lhal. Zachtělo se mu roztočit výplatu a šel se napít. Ano. A nebo možná ženě vůbec neřekl, že jde na bowling. Myslíte, že vám lže? Možné to je. Z jakého důvodu? To se pokusím zjistit. Ha. Jmenoval se Richard Hedley. Promiňte, včera tu bylo hodně chlapů. No, tenhle byl oholený, měl brýle, modrou košili, červenou kravatu. Ano, tak na něj si vzpomínám. Bouchl sáčkem s výplatou o bar a úplně všechno utratil. Bylo na něm něco směšného? Záleží, čemu říkáte směšné. Ten chlap se královsky bavil, utrácel, pak ho sem přišla hledat nějaká paní, nejspíš manželka. Jak jste na to přišla? Naštvanou manželku poznám hned. Chtěla, aby jí dal výplatu. Když jí řekl, že je v čudu, dala mu pořádnou facku. Vážně? A odešli pak spolu? Hned na to odešla. On se ještě zdržel. Oh. Georgie! Nino! Nepřišel jsi na mé vystoupení. No, já si nebyl, já nevěděl, že jsi ve městě. Určitě jsi viděl plakáty. Ale to nevadí, teď jsi tu. Vypadáš úchvatně, Georgie. Vůbec nestárneš. Jsi moc hodný, že jsi sem za mnou přišel. Vlastně jsem tu jen náhodou, služebně. O, takže jsi nepřišel za mnou?
Nejde o to, že bych za tebou nechtěl přijít. Nebyl jsem si jistý, jak se mám zachovat nebo jednat, pokud jde o nás dva, protože jsem čerstvě ženatý. Mm-hmm. A? No zkrátka a dobře, jestli je vhodné chodit za svou bývalou, víš co, která je zároveň, víš co, nevím, jak to říct. Georgi, jsme přátelé. Ovšem, ano. Takže přijdeš na příští show. Ano. A přivedeš svou ženu. To chraň pánu. Žádné ne, nechci slyšet. Nino. Nebojte, dobře se o ně postaráme. Můžete? Jak se vede pracující matce? Jsem ráda, že mám co dělat. Je tu takový frmol, že nevím, jak bychom to bez vás zvládli. Promiňte, můžete mi pomoct? Ano. Co pro vás můžeme udělat, paní Parsonsová? Od rána mi není nějak dobře. Sousedka mi řekla, abych... Paní Parsonsová, v pořádku? Asi omdlím. Kate, sklenku vody. Odvedu vás na vyšetřovnu. Dala facku manželovi přímo v klubu Starbright. Říkala to. Pak nám lhala. A kde je ten muž, který měl oblečení oběti? Higgins ho poslal k vám do kanceláře. Výborně. Pane, ještě něco. Byli jste s doktorkou někdy v kabaretu? Ne, ale jednou jsme byli na vystoupení Jubilee Singers, které bylo překvapivě pikantní. Jde o to, že Nina Bloomová je ve městě a chce poznat Effie a pozvala nás na vystoupení a je v tom tolik prvků, které mi připadají trapné a nevhodné, že nemám tušení, co s tím. Požádejte o radu někoho jiného, Georgi. Jdeme. Takovej povyk kvůli oblečení? Našel jsem ho, je moje! Muže, jemuž to oblečení patřilo, včera večer zabili. Ten oblek se mi líbí, ale nikoho bych nezabil. Pane Tromby, jak jste k tomu oblečení přišel? Seděl jsem na lavičce u mostu, na Clarence Avenue a viděl, jak nějaká ženská schazuje to oblečení na koleje. Slezl jsem tam a sebral ho. Krásně mi padne. Můžete tu ženu popsat? Štíhla, blond vlasy. Jako paní Hedliová. Takže nám lhala. Dala manželovi facku a shodila jeho oblečení z mostu. Přiveďte ji, George. Pane? Paní Hedliová, chápu, že jste právě ztratila manžela. Jenže jste nám lhala. Bylo mi trapně. Myslela jsem, že se opil tak, že skončil za mřížemi, proto jsem přišla sem. Ale nechtěla jsem říct, kde popíjel. Takže jste věděla, kam večer šel? Ano. Šla jste do klubu a svého muže konfrontovala. Sotva jsme se protloukali. Nechápala jsem, jak si může kupovat drahé pití, když nutně potřebujeme peníze. Co se stalo po vaší hádce? Šla jsem domů. A když jsem se vzbudila, zjistila jsem, že se nevrátil. Pak mi volali od něj z práce, že nepřišel na směnu. Byl s vámi někdo? Viděl vás někdo jít domů? Ne, to myslím, že ne. Jeden svědek viděl, jak nějaká žena schazuje z mostu oblečení vašeho manžela. Její popis sedí na vás. O tom já opravdu nic nevím. Musíte mi věřit. No, Georgi. Teď ne, Higginsi. Nevíš, co ti chci říct. Jestli jde o Nínu, nechci to slyšet. O tu vraždu, ale jestli nic nechceš slyšet... Tak dobře, povídej. Právě jsem mluvil se Stevenem. Můžeš přejít k věci? Vrátil se z Buffalo a řekl mi, že když tam byl, četl v novinách velmi zajímavý článek. A dál? No, i tam někoho svlékli a přivázali k lampě. Vážně? Zavraždili ho? Ne, ale odmítl říct, kdo mu to udělal. Zvláštní, nemyslíš? To ano. Jak je to dlouho? 2 týdny. Hele, Higginsi, zjistí, jestli se něco takového nestalo i v dalších městech. A jak to mám udělat? Zavolej do novin.
Na takovou historku lidi nezapomenou. A ty mi nepomůžeš? Jakmile se vrátím, musím si promluvit s Efí. Pane Duncané, čemu vděčím za tu čest? Nemám radost z toho, co vám musím sdělit. O, posaďte se. Před chvíli přišla na kontrolní komisi paní Rediková s manželem. I když mluvila jen ona. Tady byla taky a několikrát. Zuří kvůli té kabaretní reví. Stěžuje si na vše, co souvisí s alkoholem a tancem. Řekl jsem jí, že je to naprosto legální a nemůžu tomu zabránit. Můžete a zabráníte. Prohlásila, že si nedá pokoj, dokud s tím nepřestanou a myslí to vážně. A co na tom? Ať si stěžuje, jak chce. Je to vlivná osoba hnutí umírněnosti. Nemůžu si to u nich rozházet. Zarazte to, Tome. Paní Parsonsová, máte velice nízký tlak. To je zlé? Nejspíš proto jste málem omdlela. Musíme zjistit příčinu. Máte zrychlený srdeční tep? Do nemocnice se už nikdy nevrátím. Byla jste tam teď někdy? Ano, před 2 týdny. Jednali se mnou hrozně. Proč vás hospitalizovali? Kvůli podvázání vejcovodu. To je závažný zákrok. Odpočívala jste? Kdy asi? Musím pracovat. Starat se o děti. Manžel nechtěl, abych na to chodila, ale řekla jsem mu, že si toho ani nevšimne. Pravděpodobně máte pooperační komplikace. Může jít o vnitřní krvácení. Sestro Kate! Potřebuje okamžitou operaci. Připravte sál. Ale to nejde. Není čas. Hned, Kate! Rozumím, Nina Blumová nás pozvala, abychom jí sledovali, jak si svléká šaty. Ne úplně všechny. Některé části. Některé, tedy většinu. A myslíš, že je to dobrý nápad? Je to nejhorší situace, jakou si dokážu představit. Ale nechtěl jsem předstírat, že se nic nestalo a... A? V ideálním případě bych rád, abychom zůstali přáteli. Přesně to mi ona sama navrhla. No, mně to vůbec nevadí. Vážně? Otázkou je, co chceš udělat ty. Úplně se té situaci vyhnout. Chápu. Což asi nebude jednoduché. A George Crabtree. Znovu se setkáváme. No vida, ano. Nino, rád tě vidím. Tohle je Effie Crabtreeová, má žena. Těší mě. Hodně jsem o vás slyšela. Zdravím, paní Crabtreeová. Nino, tvůj bývalý přítel je ženatý? Ráda bych vám představila prostořekou Randy Pocovou, Eddie Sweetovou a Scarlett Blazeovou, členky mého úchvatného kabaretu. Ráda vás poznávám. Jaké to je? Vědět, že váš muž chodil se slavnou Ninou Blumovou. V pohodě. To ani trochu nežárlíte? Ne, proč bych měla? Pokud je George výhra, pak jsem vítězka. Líbí se mi. Takže přijdete na naše vystoupení? No, velice rádi. To mě těší. Tak zatím, dámy. Řekla jsem konstáblovi, že si na něj pamatuju. Viděla jste ho odcházet? Viděla jsem odcházet jeho ženu, po té hádce. No a co jeho, nebo někoho, kdo tam byl s ním? Ne, promiňte, detektive. Děkuji vám. A můžete se zeptat muže, který tu obtěžuje mě i mé hosty. Včera večer tu byl zase. A to je kdo? Neznám jeho jméno, ale přistěhoval se do té budovy naproti. Mohl byste mu také říct, aby nechal můj klub na pokoji? Detektiv Murdoch, toronská policie. Ano. Čekal jsem vás. Přišel jste zavřít ten lokál naproti? Neviděl jste včera mezi 1 a 2 hodinou z klubu odcházet jistého muže? Chodí tam spousta mužů. Naprostí ubožáci. V Chicagu to byla hrůza. Myslel jsem, že Toronto je lepší. Tento konkrétní muž měl brýle, červenou kravatu a hnědý oblek. A nejspíš byl opilý. Jednoho takového muže jsem viděl. Vyšel z klubu a motal se. Šel s nějakou ženou. Vysokou,
Rusovláskou, šli do jedné z těch ubytoven na konci ulice. Jste si tím jistý? Muže, o kterém mluvím, našli dnes ráno mrtvého. Mířil opačným směrem. Jsem si jistý. Vidím dva stehy, které způsobují krvácení. Tlak je pořád moc nízký. Teď opravím ty stehy. Tohle je nezodpovědné. Nejsme na operaci vybavené. Nemáme na vybranou. Měli jsme ji vzít do nemocnice. Na to nebyl čas. Co když umře? Neumře. Detektiv Murdoch, jak se máte? Slečna Bloomová. Můj taneční soubor je v Torontu. Přijdete? Ano. Slečno Bloomová, vedu vyšetřování vraždy, no a... Jak to říct decentně? S námi být decentní nemusíte, detektive. Aha. Navštívil vás nebo vaše kamarádky včera nějaký muž? Ne, opravdový. Randy. Ne, o žádném muži nevím. Z klubu jsme odešli krátce po jedné. Svědek vypověděl, že zahlédl vycházet oběť s rusovláskou. Určitě nebudu jediná zrska v Torontu. Je mi líto, že vám nemůžeme být nápomocné. Musíme se jít chystat. Ovšem, děkuji. V San Francisku, Chicagu, Buffalo mají zprávy o svlečených mužích přivázaných ke sloupům. V Detroitu taky. V Detroitu a teď už i v Torontu. Stejný pachatel? Těžko říct, žádný nepřiznal, kdo je tam přivázal. Je-li to tentýž člověk, proč v Torontu zabíjel? Pokud to byl tentýž, možná to tentokrát přehnal. Možná sériový vrah. Nebo žena. Vražednou zbraní byla zlatá spona do klobouku. Co když se cítili trapně, že je přemohla a svázala ženská? Může být. Několik mimořádně silných žen jsem už zažil. S tím souhlasím. Higginsi, momentík. Dej mi to. Přečti data těch incidentů. Buffalo 18. dubna, Columbus 25. Chicago 5. května a Toronto... Higginsi? Musíme sehnat detektiva. Co mi můžete říct o noci, kdy došlo k vraždě? V tuto chvíli všechny důkazy ukazují na vás a vaše kamarádky. Nechápu, o čem mluvíte. Mohu váš soubor spojit s řadou incidentů, při nichž byli muži vysvlečeni do naha a svázáni. S vraždou nemám nic společného. Přísahám na svůj život. Znali jste tohoto muže? Po našich vystoupeních, když je nějaký muž příliš totěrný, jedna z nás předstírá opilou. A pak co? Vezmeme ho domů. Další jdou za nimi. Pokud ji jen doprovodí a odejde, je to gentleman. A když neodejde, tak co? Odvedeme ho na ulici, donutíme ho se svléknout a přivážeme ho ke sloupu. Pan Hedley byl jedním z nich. A slečna Blazová odešla z klubu s ním. A Randy Pocová hodila šaty z mostu. Pan Hedley mohl kteroukoliv z vás přemoci. Při jedné scénce používám repliku pistole. Jen jsem ho s ní trochu postrašila. Můžete se přesvědčit, mám ji v pokoji. Pana Hedleyho nezastřelili. Někdo mu probodl srdce jehlicí. A o ničem takovém nevím. My nikomu neubližujeme. Jen je... Chceme ztrapnit. Aby si příště rozmysleli chovat se hrubě k dámě. Georgi, máš chvilku? Konstáble. Co jsi mi zapomněla říct tentokrát? Jenom jsem se ti chtěla omluvit. Promiň, že jsem ti neřekla, že v tom máme prsty. To si vážně měla. Je ti jasné, že teď jste všechny podezřelé?
Přísahám, že jsme mu neublížili. To on chtěl ublížit nám. George, nevíš, jak to je. Když kterýkoliv večer může nějaký muž přijít... To zcela chápu. Nino, ale ty a tvoje kámošky jste hráli nebezpečnou hru. Já vím. Ale George, přimluv se za nás. Znáš mě. Víš, že bych nikoho nezabila. Musím vás všechny zajistit. Promiň. Věří mi, pane, nic neudělala. Ale měla v tom prsty, přiznala to. No, přivázali ho ke kandelábru, aby ho ponížili, to je vše. Proto jsou všechny podezřelé. Ale pak se mohlo stát cokoliv. Oba dva Nínu dobře znáte. Byla by schopna někoho zabít? Za tu dobu se mohlo leccos změnit, Crabtree. Život kabaretní tanečnice může z ženy udělat... Vražetkyni? Někoho, kdo může na svou ochranu zajít do krajnosti. Paní Barsencová, spala jste dobře? Já nevím, asi ano. Museli jsme vás operovat. Zastavit krvácení. Zachránila jste mě, doktorko. Ano, ale k operacím nemáme vybavení. Měla jste zůstat v nemocnici. V nemocnici do mě dloubali, jako bych byla jen kus masa na stole. Vůbec neposlouchali, co jim říkám. Tam už se nikdy nevrátím. Mohla jste umřít. Ale neumřela. Díky vám. Na zdraví. Slečna Bloomová je ve vězení. Dokud tomu všemu nepřijdeme na kloub, show je zrušená. Vyhověl jste těm odpůrcům. Možná už mě nechají být. No, to si nejsem jistý. Byli na radnici, chtějí, abych to tady zavřel. Zavřel klub? To já bych měla podat žalobu na ně. Za co? Hodili mi na pódium dýmovnici. Proč jste to nepřišla oznámit na stanici? A k čemu? Neviděla jsem, kdo to byl. Takže podnik zavřete? Nerad bych. Ale pokud vás chtějí odstavit, způsob si najdou. Nemáte tu ještě tu dýmovnici? Myslím, že mám. Proč? Slečna Bloomová říkala, že pistole je v truhličce u dveří. Pane, je nefunkční. Úplně rezavá. Výborně, George. Vezmeme ji s sebou. Těžko tu asi najdeme něco použitelného. Spíš bychom měli jít hledat skutečného vraha. Vím, že slečně Bloomové věříte, ale hledejme dál. Co přesně hledáme? To se uvidí. Ale ne. Pane? Co máte? Druhá polovina jehlice. Chybějící část vražedné zbraně. O, zase vy. Určitě už vás navštívil pan Duncan z kontrolní rady. Ano, navštívil. Takže ten nemravný noční klub zavřete? Zrušili jim představení. Ale neradujte se, ne vaší zásluhou. Mohou za to okolnosti, které neovlivníte. To je jedno. Je to krůček správným směrem. Co jsem vám říkal naposledy? Že ten kabaret je legální, čemuž se mi nechce věřit. Řekl jsem, že se na to podívám. A našel jsem tohle. Dýmovnici, kterou tam někdo hodil na pódium. Chci věřit, že to nebyl nikdo z vás. Vyloučeno. Pak mi jistě poskytnete otisky prstů. Nebo to vyhodím a vy provždy zmizíte z mé stanice. Jasné? Právě jste si z pana Duncana udělal nepřítele. Ronalde? Scarlett Blazeová je vaše pravé jméno? Tak dlouho, že jsem staré už zapomněla. Věřte mi. To se uvidí, slečno Pocová. Proč bych vám... Konstáblové? To jsou ty tanečnice z té oplzlé reví? Osobně. Jste obě zatčené za nemravnost? Oh, no,
Všechny nás obvinili z vraždy, ale zatím jim chybějí důkazy. Slečno Pocová, prosím. Pane, vyslechnete ty ženy znovu? Vzájemně si poskytují alibi a budou v tom pokračovat, aniž bychom ve vyšetřování vraždy nějak pokročili. Kdyby to nevadilo, mohl bych zavolat Efi. Třeba jim pomůže. To ne, Georgie. Pokud s námi nechtějí mluvit, nepomůže jim nic. Všechny je čeká soud. Odkud je tahle fotka? Asi ji našel Higgins, když prověřoval trasu jejich turné. Georgie, koukněte na tohle. Jehlice? Vražedná zbraň? Je identická. A má ji jistá Eddie Sweetová. Přísahám, že jsem tu jehlici ztratila v Chicagu. Zuřila jsem, nikdo mi nic dražšího nikdy nedal. Pokud ano, jak to, že půlka skončila v hrudi pana Hedleyho a ta druhá ve vašem pokoji? Vždyť vám říkám, že nevím. Bodla jste pana Hedleyho takovou silou, že se jehlice zlomila a vy jste si tu zlomenou půlku ponechala a schovala ji v pokoji, abyste ji mohla prodat. Ne. Tedy schovala. Ale nebodla jsem ho. Vrátila jsem se. Poté, co všechny odešli. Nechali jste tam pana Hedleyho a on byl stále naživu. Pak jste se tam vrátila sama a našla ho mrtvého. Proč jste se vracela? To vám neřeknu. Pravděpodobně vás pověsí za vraždu. Vaše spolupráce může být to jediné, co vás zachrání. Chtěla jsem po něm omluvu. Že obtěžoval vaši kamarádku? Ne, proto ne. Znala jste ho? Před lety jsme spolu chvíli bydleli. Byl mě. Okrádal mě. Choval se strašně. Proto jste si ho vyhlídli. Je fajn pocit tyhle neurvalce potrestat. Ale u něj jsem chtěla víc. Chtěla jsem ho vidět poníženého ještě o chvíli déle. Slečno Sweetová, to všechno zní jako velmi silný motiv k vraždě. Ale já ho nezabila. Byl už mrtvý. Viděla jsem tu jehlici a spanikařila jsem. Paní Kreptriová, díky, že jste přišla. Za málo. Mrzí mě, že naše druhé setkání probíhá za méně příjemných okolností. Můžete mě odtud dostat? Svědčí proti vám spousta důkazů. Pořád nechápu, co se přihodilo. Když jsme odcházeli, byl naživu. A když jsem se vrátila, byl mrtvý. Váš milenec zabitý vaší jehlicí. Ano. Jak se tam podle vás dostala? To nevím. Od vašich kamarádek? Ne, to si nemyslím. Slečno Sweetová, je velmi těžké pochopit, proč by ho zabíjel někdo jiný než vy. Vy si to myslíte? Ne, myslet si to bude porota. O, Henry. Skvělá detektivní práce. Ta fotka byla velmi užitečná. Jaká fotka, pane? Kabaretních tanečnic, kterou jste mi nechal na stole. Promiňte, nevím, o čem je řeč. Fajn, Henry. Pozbírejte všechny informace o mužích přivázaných ke kandelábru, dejte je Georgeovi a hned za mnou přijďte do kanceláře. Pane, mám ty články. Ano. Našel jste něco nového ohledně toho chicagského incidentu? Našel, pane. Byla to poslední zastávka souboru před příjezdem do Toronta. Něco vám přečtu. Dnes ráno byl na rohu Fairview a Carfax Avenue nalezen muž přivázaný ke kandelábru. Představil se jako doktor Sullivan Reed z Netridge Drive. Doktor Reed odmítl sdělit, jak a čí zásluhu se v této situaci ocitl, i k tomu, proč mu chybělo veškeré oblečení.
Slečna Svítová tvrdí, že jehlici ztratila v Chicagu a ta se pak objevila v Torontu jako vražedná zbraň. Ale pane, kdy jsi s Hedlim chodila? Nesnášela ho? To ještě nic neznamená. Ale jak v té vraždě figuruje doktor Reed ze Chicaga? Mohl jehlici sebrat, nechat si ji, odjet do Toronta na další vystoupení kabaretních tanečnic, termín si zjistil a počkat, až si najdou dalšího muže. Není tu jeho fotka, jak ho poznáme? Chicago. Myslím, že už jsme ho viděli. A několikrát. V Chicagu to byla hru. Zamyslel jsem, že Toronto je lepší. Glover věděl, že máme všechny ve vazbě. Všechny nás obvinili z vraždy, ale zatím jim chybějí důkazy. On vám na stůl mohl položit fotku slečny Svítové. A on mě i nasměroval k dámské ubytovně. A jako doktor ví, jak bodnout člověka přímo do srdce. Propusťte ty ženy. Show musí pokračovat. Dobří Torontané! Odvraťte se od tohoto doupěté nemravnosti! Ti hanební zvrhlíci nemají v našem městě co dělat! Paní Redyková, co to děláte? Snažíme se přimět občany... Drahý, prosím. Děláme práci, kterou byste měl dělat vy se svými muži. Bylo nám řečeno, že představení bylo zrušeno, ale zjevně ne. Takže těm lidem dáváte lekci? Přesně tak. Je to i vaše snaha, doktore Reede? Ano, ovšem, musíme... Pane, utíká! Doktore Reede, půjdete s námi. Vstaňte. Tak jo, provedli to i mě. Snažil jsem se jenom doprovodit jednu dámu do hotelu. Určitě vám šlo jen o to? Svázali mě. Vzali mi šaty a nechali mě tam celou noc. Celé Chicago se mi smálo. Přišel jsem o praxi, o ženu, o všechno. Takže jste té noci sebral jehlici paní Svítové a nechal si ji. Mohl jsem se tak aspoň jedné z těch děvek pomstit. Nejlíp probodnutím srdce dalšímu chudákovi, kterého se chystali zničit. Zabil jste nevinného člověka, abyste se pomstil? Nevinného? Byl na kabaretu. Omakával ženské a propíjel svůj život. Ubožák. Já byl stejný. Usnula docela rychle. Ty očividně také. Ellie zastává názor, že dítě se musí větrat. Být denně co nejvíc na čerstvém vzduchu. Asi ji to fakt unaví. Jak se směl ty? Dobře. Jednu mladou dámu křivě obvinili z vraždy a my dokázali její nevinu. Báječné. A jak se daří tvé pacientce? Zotavila se po tom urgentním zákroku? Ano. Skvělé. Ale něco tě trápí. Jde o kliniku. Je moc malá. Pro péči o toronské ženy nevyhovující. Chceš ji rozšířit? Nejenom to. Toronto potřebuje ženskou nemocnici. A klinika bude základ, na kterém se vystaví. Efi, jsi si tím jistá? Ráno odjíždíme na Líbánky. No, tak budeme mít kocovinu ve vlaku. Pane Dankene, rád vás tu potkávám. Tome, chtěl jsem to vidět, abych věděl, proti čemu bojuji. Jistě. Měl byste mi poděkovat, že jsem to povolil. Ale Tome, nebudeme se přít. Co takhle? Už po mně nebudete chtít, abych zakázal kabaret a já nikomu neřeknu, že jste tu byl. Užijte si večer. Georgie.
Přišli jste? To je skvělé. Nino, vypadáte báječně. Jste poklad. Georgie, můžeme si promluvit? Najdu nám zatím stůl. V pohodě, Nino, chápu to. Jasně, že z toho neděláš vědu, to si celý ty. Přesto mě moc mrzí, že jsem ti lhala. Chránila jsi kamarádku. Musela jsem. My čtyři máme jen jedna druhou. Trápí tě něco? Svěř se mi. Musím přiznat, že když tě vidím tak šťastného, přemýšlím o tom, co se kdysi stalo. Ale tenhle život jsem si vybrala a za nic na světě bych ho nevyměnila. Tak to jsem rád, i že jsem tě viděl dřív, než vyrazíš za dalším dobrodružstvím. A ty za svým. S Bohem, Georgie. Objednala jsem šampus. Na naše líbánky a na zbytek našeho života. Dále hráli v českém znění Veronika Kek-Kubařová, Petr Lněnička, Marika Šoposká, Jana Striková, Týna Průchová, Apolena Veldová, Martin Zálka a další. České znění připravili překlad Tomáš Pechoušek, dialogy Ladislava Štěpánová, dramaturgie Jiří Blažek, mistr zvuku Josef Kušnír, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí produkce Markéta Vyšínová, vedoucí dramaturg Zdeno Kubina, vedoucí realizace Pavel Fuchs, režie českého